Zdravíčko, vítejte zpátky na kanále Charlie's Factory. Jak si můžete všimnout, tak tady máte název, že můžete vyhrát tenisku za 1 korunu. O co se jedná, co to je, tak jak víte, spolupracuju s klukama ze Spike, což je velký resale store, nebo teď už je brutálně velký resale store, předtím měli takovou menší prodejnu, která byla v Praze, ale nebyla v centru. Momentálně teď se přestěhovali na Havelskou 6, kde tady budou otevírat nový obchod. Jak se můžete všimnout, tak mám tady tenisky, ale jenom pár, jinak jsou tady stěny ještě holí. Mají tady týden do otevíračky, takže ještě mají na čem máknout, ale budou tady stěny plných tenisek a bude to zajímavý. A s tím přichází opening, který tady budou mít, což je otevíračka, která bude 19.3. Bude tady spoustu zajímavých věcí, které si teďka řekneme, jenom se přesuneme ven. Tak, jsme venku a přímo na tomhle místě se bude dít otevíračka toho nového resale storeu. Každopádně resale store má za úkol mít co největší dostupnost tenisek, co znamená největší výběr a o tom je kamenná prodejna. Kluci budou mít největší výběr tenisek určitě v České republice, takže se určitě dojděte kouknout. A co týče otevíračky, tak tady budou zajímavé věci jako catering zadarmo, takže se najíte, plný bříška, že jo. Můžete si nechat vyčistit tenisky od Fresheru, já to budu potřebovat, já se nechám vyčistit 7 kila. Určitě ty už mají něco zažito. Bude tady DJský setík od Praga Union Kato, takže pokud jste viděli, jak nám ukazuje šatník, tak tady bude mít DJský setík. A bude tady tombola, která bude zadarmo a můžete vyhrát pandy, danky, takže určitě dobrá věc. Ale ta nejdůležitější věc, na co jste klikli, je, že můžete vyhrát tenisky za 1 korunu a to jen díky tomuhle Spike Coinu. A to si hnedka řekneme, jak to bude fungovat, je to velká soutěž. Jak jste viděli ten coin, tak ten coin vám zaručí, že můžete mít tenisky za 1 korunu. Já ho nemám a musím ho najít, že jo, musíte ho najít. Což znamená, že indicie budou vždycky na Spike Instagramu, což máte v popisku videa, dejte tam follow a v den otevíračky budou se dávat indicie, bude těch Spike Coinů 6, což znamená, že máte 6x možnost to vyhrát. Ukážeme si teďka následnou ukázku. Momentálně teď kluci dali na Instagram první indicie, jenom tak pro mě. A vidíme tady Spike Coin, tady to vidíte ten záběr, který je hozený do kašny. A je to na ulici Uhelský trh. Tak jo, musíte na tu lokalitu dojít jako první, abyste ten Spike Coin měli, aby vám to nikdo nevyfoukl, což znamená, že musíte reagovat rychle. Vidím. Přelezu. Tak, a mám Spike Coin, mám 1 z 10, ta 10 je to nepodstatná, je 6. Každopádně, teď se vrátíme do obchodu a můžeme si to vyměnit za 2 různý zajímavý boty, ať už to jsou atmosféry, bubblegum nebo maríny, takže jdem si vybrat boty. Tak, mám Spike Coin a jdu si pro boty. Dobrý den, malý pane. Čau. Ale prosím tě, poprosil bych za to maríny. Jsou tvoje. Skvělý, děkuju. Každopádně, tohle Alberto. Čau. Těší mě, dámy a pánové. A bude moderovat celou akci a bude dávat ještě in-store indicie ke Spike Coinu. Takže pokud Instagram ti nestačí, tak in-store tady bude dávat ještě indicie, kde můžete najít Spike Coiny a za to dostanete tenisky za korunu. Takže chceš něco vědět, doraž práškou. Všechno ti řeknu, ale musím být dost blízko. Je to tak, a já tady budu taky a ještě banda dalších influencerů, takže 19.3. se vidíme tady, je to od 12 hodin do 5, bude tady catering a plno dalšího, co jsme si říkali. Takže děkuju moc, uvidíme se ve Spike, bude to big, big, big a huge, tak jo, mějte se.